na recenze. Dámy a pánové, vítejte v další hodně rychlý recenzi. Dneska tady máme baskytaru Blond Jazz Bass. Pro mě je na první pohled výrazný to, že ta basa stojí, přátelé, 3000 korun. Takže basa za trojku. Je to klasická jazzbasovská koncepce, to znamená takovýhle jakoby offsetový tělo, dva snímače, dva ovladače hlasitosti, tónová clona, tenký krk, uzoučkej, příjemný, v tomhle případě javorový hmatník i... Dělají se samozřejmě různý jiný barevný kombinace, třeba palisandrový hmatník, jiný barvičky, všechno to stojí 3000 korun. To je něco neuvěřitelného. Pojďme si to poslechnout. Začnu klasicky, takže dám oba snímače naplno tónovou clonu otevřenou. Zkusíme samotný snímač u krku. A samotný snímač u kobylky. Zavřu clonu. To je neuvěřitelný. Zkusíme, co se děje s trsátkem. Zkusíme, co se děje se slepem. Tohle by sneslo trošku jiný seřízení, dal bych ty snímače možná níž, protože to pleská o struny. Pustíme bubeníka. Počkej, tak se pust, ne? Tady ta basa je nečekaně skvěle udělaná. V prašce zabroušený, nevšiml jsem si žádného kosmetického nebo řemeslného nedodělku. Strašně pohodlně se na ní hraje. Má tenoučký krk, prostě jak je pro jazz bass typický. To znamená, že může vyhovovat i lidem s menší rukou nebo začátečníkům. V nějakém předchozím díle hodně rychlé recenze jsem se koukal i tehdy na Precižna. Ten mě nadchnul tím, jak hrál. Tady to není jiný, prostě akorát je to jazz bass, to znamená ten tenkej krk, dva snímače. Myslím si, že za tyhle peníze jako není možný sehnat lepší nástroj. No kdybych neměla děti, tak bych tu nikdy nestála, ty 4 hodiny. Stručná výpověď o tom, že momentálně je v Praze velký nedostatek Blond Jazz Bass. Navíc z jediného místa, kde se dnes prodávali. To je fakt neskutečný. Jak už jsem říkal u těch předchozích testů blondek. Otázka, jestli to vydrží takhle dlouhodobě, protože tohle je, si skoro říkám, jestli se fakt v té fabrice nesnaží jako oslovit, aby to potom mohli nějak začít šulit, protože tohle snad není možný. Za trojku
mít basu, na kterou se fakt dá hrát a která má opravdu dobrý zvuk. To za nás nebylo. Že ne? No tak dneska jsme náhodou nakoupili, ale taky se někdy stane, že jsou všude cedule, že už je prodáno. Čau! Máte toaletní papír? Nemám, bohužel už není. A kdy jste měli naposled? Minulý týden ve čtvrtek.